Ahoj, mami. Ty Saro, ty jsi úplně debil. Proč? Za to, že já jsem tady minutovala, nebo co to bylo. Se mi tady kámoš poradil, jo? Nebo nevím, se musela pamatovat. Ale říkám, Sáro, že ma nebudeš vyrušovat, pochopíš? Nebude. Já dám takový fakanec. Už máš Sáro. Ten tvůj kamarád tě mlátí. Ale nemá ti jen tašku, no. Ty debile, čekaj. Já tebe dám ukvat. Ty debile, ty. Ať vás máte sám, ale nápis máte tady člověka. Tak. To je tvoje dvojčka. To je tvoje... Proč děláte